tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu 14. Tattersall Smile, rovina první kategorie na 1600 metrů odstartován. Pětice aktérů na trati, zatím to je pomalejší tempo na špici dostihu Monju Sert, za ním druhý Orsio, na třetí pozici se posunul Fuhai, na čtvrté je to sáskový favorit Aldara, pole uzavírá Dali Hit. Aktéři vyrazili ze startovních boxů ve volnějším tempu, ale teď už se začíná zvolna zrychlovat, a to zásluhou Puhaje, respektive žokeje Murzabájeva, který tam ze druhé stopy tlačí na lídra na bariéře Monju Sert, na třetí pozici Orsio, čtvrtý Aldar, pátá Dali Hit. V tomto složení se koně dostávají kilometr před cíla, nabíhají do lahovického oblouku. Puhaj převzal vedení na druhé pozici Monju Sert. Na třetí se posunul Aldar, čtvrtý je Orsio a na páté pozici uzavírá kompaktní pole Dali Hit. Koně jsou teď na metě 800 metrů, tedy v polovině dostihu. Čeká nás druhá rozhodující a určitě rychlejší část Tattersall Smile s letopočtem 2017. Fuhai s Baržanem Murzabájevem na špici, na druhé pozici potom Monju Sert, třetí Aldar, čtvrtý Orsio, pátá Dali Hit. Koně ve finiši posledních 500 metrů do cíle, v čele dostihu středem dráhy Fuhai, na druhé pozici Monju Sert, který ale odolává u bariéry útočícímu Orsiovi a také vnějškem nastupujícímu Aldarovi, za ním se rozbíhá Dali Hit. Posledních 300 metrů do cíle, v čele dostihu je to stále Fuhai, Aldar akceleruje, Dali Hit se snaží rozhýbat Jiří Palík také k finiši, posledních 200 metrů do cíle, stále je to Fuhai ve vedení, ale Aldar přichází koncovkou a teď rozbalila finiš i Dali Hit. Posledních 50 metrů do cíle, bude to Fuhai nebo Aldar, Fuhai na prvním místě. Puhaj vítězí, Aldar druhý, třetí Dali Hit, na čtvrtém místě Monju Sert a pátý Orsio. Viděli jsme třetí bod dnešního programu, 14. ročník Tattersall Smile, ve kterém i díky velmi dobře takticky působícímu Baržanu Murzabájevovi zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 5, Puhaj, osmiletý valakstáje Leram, který tak dosáhl jubilejního 10. vítězství kariéry. Prosím.